Dámy a pánové, já zdravím u dalšího videa z Hitmana 2. A ano, Hitman se vrací. A proč nebyl dlouho Hitman? Protože jsem expil tenhle klub 27 na Master Level 20. Jak můžete vidět, je. A natočil jsem i v neděli, jsem chtěl vydat video, ale měl jsem... byl jsem trošku nemocný, abychom si to řekli, takže... Jo, myslím si, že můžeme jít hrát, dám si difficulty profesionál. A hned si ukážeme několik možností, jak tuhle misi udělat. Já ukážu můj, který zkouším teď poprvé, ale myslím si, že by ušel. Já doufám, že jsem to naplánoval dobře. Mám to dobře naplánované. Ano, emetik pilulky. Ty dáme panu Ken Morganovi do pitíčka. Trošku mu ochutíme jeho pitíčko. Protože je dobrý, jinak tuhle pistol můžete získat z tohohle levelu, Master Level 20. Já jsem to nezničil. Jak tuhle mapu znám jak svý boty, takže ji projedeme rychle a do prdele, ono jsou klasy snímku. Doufám, že se nám to nekouše. Koncert pětka. It's true. I overheard some of the sand crew talking about it. Apparently they had this huge row in the middle of the night. Mám elektronický card hackera. Dobré, mám to naplánovaný tak, jak bych to měl mít naplánovaný. Počkat, tohle je Jordanova krosová. Tak, co? Teď si můžeme blendnout. Tak tady? To je ta rast, ty vole. Myslím si, můžeme blendnout za 47, ne? Z Hotel Guest, ano. Teď bychom mohli počkat, než se nás Ken Morgan napije. Jako není to nejrychlejší způsob, to zase si budem nalhávat, ale... Ken Morgan, check again for messages, please. Hold on. No, keep a lookout for paparazzis, especially with Jordan Cross there. Sir, what you are doing is not illegal per se. Aha, to jsem nevěděl. Ta pistole je mega hustá. WTF? Ty vole, WTF? What? OK. Restart mission. On se šel už napít, ale ne, tohle je moc těžké. Jelej a rychle. Do prdele! Já se tady bugnul! Ne, nebugnul. Jinak ukážeme si, kde jsou kamery. Tyhle plechovky, sodovky by se mohly hodit. A ukážeme si, kde je jsou kamery. Takže jestli si nebudete všímat kamer a uvidějí vás tak a nebudete dělat před nimi dělat něco nelegálního, tak vím, nebo vám ukážu, kde jsou. Takže... Ale nečum na mě. No a ten Morgan už jde. No, tady chvilku počkáme, ono by... Jo, jo, já se s tebe prdel, neboj se. Kamu je tu tlumený?
Apparently, they had this huge row in the middle of the night. Cross and his manager fighting, huh? Well, bring on the gossip. Wow. Já nevím, jestli to je tlumený. Podle mě to konce... Podle mě to není tlumený. Zkusíme to. Na konci mise týhle to zkusíme. Takže tomu tady ochutíme tohle. Tak, bude ti trošku blbě. Ten ti to tam trošku dal víc cukru, rozhodně to není nějaký jed na krysy. Vlastně to není jed na krysy a rozhodně to asi je, to je, nebo já nevím, prostě neřešte to. Jinak tady mu můžete dát pod něj mobil a on si veme ten mobil a neveme si ho nikdo jiný, takže jestli to chcete udělat, že máte ten výbušný mobil, tak mu ho dejte tady, když stojí. Ale teď už, vate, to jsi neřek, že ne. Nedovej se vám přiblížíš, já tě zabiju. A nebo se ani Oreiro nebude chtít srát s tímhle videem, to je taky možnost. Ken Morgan again. Any messages? No, Mr. Morgan, no messages. When can I have... Keep a lookout for paparazzi. Yeah, I see what you mean. Oh! A už. Ah! Pojďte se na... Nebo to je toho bodyguarda. Že by panáček ztratil bodyguarda? Já myslím, že z toho chlastá ten bodyguard. Se potřebuji vysmrkat, že mám rýmu jak hovado. Thing I've ever seen. The girl burned a homeless man alive and framed her cheerleading rival, and you got her off on affluenza charges? Stroke of genius, sir. I see. You're, the break. Yeah, no, we're sure. You're correct, aha. Speech about how I'm... Může mít pistolku, což jsme bodyguard, you are. Never raised the private sector because you're fighting the good fight. And justice is more important than money. Shit, no. Grafika level million. You don't buy a place in that chief, give my office a call. At Morgan, Yates & Co. We may have something for you. Thank you, sir. We'll do. Ježišmarja, já jsem viděl něco, co jsem nechtěl vidět. Tvoje upnutý kalhoty. A mně přijde ten Ken Morgan takový starodávný, nevím. Pojď se na bombatuš, to je speciálně pro tebe udělaný. Ty má to chlastačko. A nebo že by šel bodyguard, že bychom se zbavili jeho bodyguarda, tady bychom se zbavili pak jeho. Jo, z toho jde fakt být bodyguard. Kamo? Mr. Cross, I have arrived. Damn bright. Oh, I don't feel so good. The little smells of fish. Oh, I don't feel good at all. Jelej! Vypadni! No, jen ještě dítí debílku. Ty jsi byli... Not a problem. I know that... Oh, this is a five-star hotel. Get a hold of yourself. Please step back. Ježišmarja. Nemám to tady uložený. A mám. A proč jde blej do koše do prdele? Tady ho nemůžu se... Ježi, ty bych te... Ty by mě viděli. Dělej!
Tady bychom mohli udělat tohle. Tenhle mission story. Ne, tohle. Tak tam půjdem. Mr. Cross, I have arrived. Damp, bright, French colonial. Oh, this isn't good. Fish. Oh, I don't think this is good at all. Fish. I look forward to leaving. So, your son's manager, this Dexie Barrett. Anything I should know? Not a problem. I know the type. Mm-hmm. Is disgusting. You are disgusting. Ježiši. Tohle nesmím být na YouTube. Ne, to byl prank. Sorry. To nesmím být na YouTube, lidi, tohle. Fuj, to se nesmím na to dívat, tohle mi YouTube ani nedovolí. No, jen co tam dublí, debílku. Jak já si tě tady hezky zbavím, čuráku. Jo, tak prej ne. Takže jsem si to uložil. Ach já. Já jsem se toho debílka chtěl tady zbavit. To půjde, určitě to půjde. Nečum sem. Vypadni. Crime notice. Ty to kurva viděl. To dobrá zbraň. Dobrý, můžeme to zkusit ještě jednou. Když je to na bodyguard, ale se prostě nezbavíme. A někdy bychom si to dokázali, tak se ho prostě nezbavíme. A můžeme se na něj vysrat, protože jde úplně do prdele. A co, kdybych mu rozbil vo hlavu sodovku? Přes beton! Mě viděl přes plot! Ty vole, já to nehraju, oni mají hacky! Kamu, já taky si můžu zapnout hacky, vole, abych střílel přes zeď, vole, takovou mu vjebnu, že to zjebete. Drž! Vole, tato zbraň střílí sice hrozně, ale... Kamo, co s tímhle debilem můžeme udělat? Já chci zabít, já chci bezdycho. Kamo, tak tady, jestli mě někdo uvidí. Tady mě nesmí nikdo, vždyť jsem za betonem. Crime... Crime Noty! Jak Crime Noty? Jo, aha, jo, jakože jak viděli ty, jo, dobré. Target locked down. To nemůžem, to je všechno na o. Kde je ten debil? Yes, I am well aware that the cake topper is missing, but can't it wait? We're tremendously busy here. Hey, security boy! Wait a damn second. Thank you.
am well aware that the cake topper is missing. I can't wait. Steam coral trap with Bang Rat Jennifer. Stay safe out there, security man. Takže k nám Morgana máme bez bodyguarda, což je mega. Save what? No a aby jsme se teď vrátili k tomu, co chceme, já nevím ani jak dlouho už nahrávám. 16 minut, no tohle není jako speedrun, abyste si mysleli, nehrajeme speedrun. My bychom potřebovali Mastercardu a Mastercarda se nachází v místnosti, kterou vám teď jdu ukázat. A jo, tohle je jedno, že vás nahraje, protože zde se dá dostat bypassem. Nikdo mě neviděl. A potřeba by byly rozmístěny přesně tak. Jako já potřebuji, ne vlastně ne, já chci jenom tu Mastercardu. Tak vymazali jsme jim kamery a tam vlastně byla ta karta, kterou odemknete úplně cokoliv, co se vám jen zlíbí. I tohle odemknete Mastercard. Přesně tak, Mastercard je od všech pokojů, co jsou zde. Takže se nemusíte srát s ničím, ale odemknete prostě si všechno. Takže tady se převlíkneme za recording crew, ne za bodyguarda. Nebo teoreticky můžem za... Ne, nemůžem. Tenhle debílek musí jít sem. Takže my se tady vezmeme soudovku. Vem tu soudovku kurňa. Tak, nalákáme ho sem. No, jdi se tam podívat. Jo, profesionál. Ty vole, tak ty se selek, já to jsem nechtěla, bys udělala dobře. No tak jsem sešli o jednu plechovku. Tohle si vem prosím vás zpátky. No tak prý nic. Já můžu se pře... Jako... Čekaj, jako já ho zavřu do skříně a... Zavřu do skříně! Ty vole! Jdu tyhle dveře zavří. Co teď se za tebe převlíknu? Teď to jde, vole, tak... Prděle, já nemůžu skoro nic mít v ruce. Illegal item. My už nemůžeme mít v ruce. Pak soudovky, ty se... Já jsem si říkal, ty vole, ještě, že tam zmizel ten vykřičník. Co se posral. Good evening. Jo, to pak si dáme ten... Ten debílek je otočený, takže my můžeme projít a projdeme až nahoru. Jo, tady je Jordan Cross. Protože tady je bodyguardi, kdybyste byli za bodyguarda, tak jeden z těch bodyguardů, co tady... Jo, tyhle ty dva, tak jeden z těch dvou bodyguardů by vás poznal, takže... Nevolám ho zase nějakou ebolu.
No každopádně, tu blbku nalákáme se rádiem, který, když vejdete vlastně i malé dveřma, tak si se budete trespassing, ale tohle je trespassing teda, ale to je, to je úplně jedno. A tady někde by se mělo nacházet... Počkat, tady mi něco nesedí. Nebo, jo, pardon, jo, to bude tam. Tady ta blbka se pojede navíc, no řekl bych to druhý, ale nemůžu. Zde, když půjdeme, tak tady je rádio a je ta kombinace k sejfu, takže my si vezmeme to rádio a tu blbku nalákáme přímo do prdle, kde ji úplně v klidu omráčíme. Target down. Next up, Ken Morgan. Tak takhle by to taky šlo samozřejmě, jako. Tak aby to samozřejmě taky šlo. Sorry, že jsem to neudělal, ale hej, byla to tam úplně příležitost. Brigád mě pozná. Takže, teď je, já solech ty vole, mi nedělej, teď je třeba, jo, vzít ty dokumenty, vlastně v tomhle patře. Look, you want me to deliver it? The letter, Neil. The one Dexie Barrett told you to take down to reception 3 hours ago? Oh, right. No, I'm just comatose today. No, I'm good, thanks. Oh. Hey, back off a bit, would you? Oh, right. No, I'm... Si můžete stoupnout na váhu. A hitman váží 47 kilo, jde to tady vidět. Když si stoupnete na váhu, tak tady hitman váží 47 kilo, což není sice možný, ale prostě hitman váží 47 kilo. Je tady má ty noty pro Morgana Freemana, takže. Takže pojď sem. Nevím, jak je tady... NEJAS! No, ještě nahatýho tady najdou, to je bezva. Tohle potřebujem. What? Sorry to inform you that this is off limits. For bodyguards. Jasně, jo. Takže, jdeme to na tu recepci a tím splníme vlastně i pak jednu challenge, kterou si ukážeme. Že placeme mu to sem. Excuse me. Nice to know you are here, sir. Thank you so much, sir. I'll make sure the letter finds its rightful owner. Extrémně těsně. Ale pan Morgánek nemá bodyguardíka. On má!
Any messages for me? Let me check. Yes, Mr. Moore. Keep a lookout for paparazzis, especially with Jordan Croster here. Keep a lookout for paparazzis, especially with Jordan Croster. Mr. Lizzo! Wait for Morgan to pick up. Signal! Hej, to mohlo dělat celou dobu! Hello, sir. Morgan, I almost forgot. No, tak to uděláme jinak, tak bez challenge. Both targets down. Now head towards an exit. Okay, máme to splněný, sice ne na ty challenge, ale můžete aspoň vidět. No, každopádně, tohle by bylo z dnešního videa všechno a já doufám, že jste se užili. Já vím, že to nebylo přesně podle mých plánů, ale omlouvám se, že jsem nenatočil dva exkluzivní targety, ale tenhle target, co tady je, tak natočím, doufám. Protože jak já mám všechny exkluzivní targety, krom toho Undying, splněný. Tohle jsem nenatáčel. Jsem natáčel tři exkluzivní targety. Ty vole, bylo třeba nějak zorganizovat, že? Ještě jsem tady The Prince. The Black Hat, The Political and the Figure, the Jew. Good morning, 47. Your target has arrived at the Gamma facility in Hokkaido for Každopádně, tohle by bylo všechno a mějte se krásně a zatím čau!